zastavil se Časomíra, to pak se přihodilo. Pojď, Dino zaber! Co si, pojď! A vidíme krásný útok Kameničky. Proudaři jsou také na svých místech. Čekáme chviličku na vodu. Levý proud, pravý proud. 8. Krásný čas 24:38 pro Kameničku. Startováno, ale já nemám vychlapu, protože nemám papír. A vidíte tady fanoušky z Kameničky, jak podporují svoje děvčata. A už máme Bčka, už máme proudařky na svém místě, místciky na proudech. Pravý terč, levý terč a čas 27:69. A máme odstartováno děvčata z Kameničky. A uvidíme, jestli to děvčata na rozhrači stihnou. Stihli to! Krásná práce u rozdělovače. Pomoc ledvou a voda je na proudech. Stražení obou terčů a Časomíra se zastavila na čase 48,39.